Já také ještě v určitém připomenutí toho tématu minulého semináře musím připomenout, myslím, že to tady napadlo, že jedním z těch bodů, který vláda nabízí, je bod, který se jmenuje výstižně buď OSVČ, zaměstnej sám sebe. To znamená přesně, o čem jsme mluvili, o čem jsme hovořili minule. To jsou ty začínající podnikatelé. Jasně, ale tak tady to, jak to nazvali oni, pěkně odhaluje ten prekarizační potenciál, který se v tom skrývá pro pracující. Takže děkuji obou za vystoupení. Teď bych rád předal slovo tedy vám, pokud máte jakoukoliv připomínku, námět k diskuzi nebo otázku, tak teď je ten pravý prostor. Určitě. Já jsem se chtěla zeptat, jednak si myslím, že tady nepadlo jedno důležitý téma, a to, že ten samotný koncept práce nebo to, čemu my dneska říkáme práce, se proměnil. To znamená, že já nevím, generace mých rodičů nebo prarodičů zkrátka celý život chodili do jednoho zaměstnání a vlastně generace moje už my, jakoby jsme právě nemáme třeba stálý zaměstnanecký poměr nebo prostě za svůj krátkou dospělost jsme vyměnili tolik pracovních míst jako ty z předchozí generace, vůbec se jim to nepřihodilo. Potom jako to, jak píše různá jako ta teoretická literatura, že vlastně ta práce dneska mnohem víc jak zaměstnává naši jako osobnost nebo emoce, nebo zkrátka, že už to není taková ta práce jako v industriální době, kdy člověk přišel, nebo když byla ta 8-hodinová pracovní doba u té montážní linky třeba, ale že třeba ve sféře služeb nebo tak dále, tak vlastně musíme nějakým způsobem prodávat jakoby naše lidskost, nevím, jak to říct. No ale vlastně já jsem se chtěla zeptat na téma, který mi přijde docela důležitý a který v tom českém prostoru není vůbec diskutovaný a který se prezentuje často třeba v zahraničí nebo jakoby nějaký řešení problému práce v současnosti, a to je základní příjem bezpodmínečný. Takže to bych ráda věděla, jaký na to máte pohled. Požádal bych, když tak o další dotaz, že bychom jich vzali víc najednou a poté by vám odpovídali nebo hovořili, prosím. Já si myslím, že by se měl rozlišovat pojem zaměstnání a práce. Pan Exner to z velké části zmínil, ale jedna věc je práce, to znamená pracovat, a jedna věc je být v zaměstnání. Jsou samozřejmě statistické údaje o zaměstnanosti, nezaměstnanosti, ale o práci jako takové tam nic není. Pan Exner mluvil o Romech, kteří nejsou zaměstnaní. Jo, jenomže pracují, protože musí uživit rodinu. A to není tak úplně jednoduché. Ono to někdy souvisí s velmi, řekněme, extrémními aktivitami, kterých se musí účastnit právě protože nejsou zaměstnaní. Takže bych se chtěla zeptat, jestli je možné nějaké teoretické rozlišení mezi zaměstnaností, která je oficiálně evidovaná podle úřadu práce a MPSV, a mezi prací, která je skutečně dělaná. Já bych se rád zeptal věc, která myslím trošku navazuje na dotaz paní přede mnou a to pana Tožičky, nebo teda kohokoliv, ale navazuje na téma pana Tožičky. To je jednou nebo dvakrát, jste zmínil, pane Tožičko, o historických období, kdy se tak jako kdyby volněji přistupovalo tomu, co by paní nazvala zaměstnaností, a třeba, že ještě tak se ta zaměstnanost tak jako mírně plážo brala. Ten dotaz, nebo spíš prosba, jestli byste trošičku o těchto obdobích mohl pohovořit víc, jestli to byla ta zaměstnanost, která byla tak plážo plážo, anebo spíš ta práce, strašně se mi teď hodí vaše dvě kategorie, třeba už ty nebyly víc tak plážo plážo. Já aspoň ovlivněný historickýma knížkama a filmama si vlastně neumím takovou jako dobu moc představit. A
poprosím vás, jestli mi toho nezdělá. No pokusím se co nejstručněji. Základní příjem na základním příjmu je daná ta bezpodmínečnost. Jo? To znamená takový termín, jako jestli je někdo společnosti užitečný nebo ne, nemá vůbec žádný smysl a relevanci. Jo, já tady jenom jako takový krásný příklad, teď jako s nástupem novýho papeže, jsem se zrovna vracel od někať z cest, tady někde, já nevím, v Norimberku na nádraží, ukazovali to žehnání papeže a bylo, jako tam byl jeden takový moment, který byl až jako dojemný, když oni mu to jako ty jeho pomocníci, že se tam hlídali všechno, podávali ty zvedací holčičky a chlapečky, aby on jim žehnal, tak on to víceméně jako odmítal a jako o to nebylo moc vidět, ale vypadalo to tak z té diskuze mezi nimi a těma pomocníkama, že jim naznačuje, že jsou trochu blázni a že jako riskují zdraví těch dětí, což je jako pravda. On tak sedí, že jsou na tom automobilu, tak je to problém. Nicméně jako jediný to dítě, který vzal do náruče, byl nějaký postižený a to teda fakt těžce chlapec. Jo? To jako viděl jsem to, co prostě bylo v těch sestřizích. Což jako jasně ukazuje, nebo je to takový symbol toho, jak jako každá ta bytost, kterou tady máme na té planetě mezi náma, a to ta neplatěno vojde, ale u těch zvířatek, má nějakou svoji funkci. Třeba to, že se na tom uvědomujeme ten problém, který může nastat, když se to stane nám, nebo když se to stane někomu jinému, že se s tím musíme vypořádat, že jsou to pro nás výzvy, jak to řešit. No a jako představa, že jako ještě zekonomizujeme, jo, to, co ještě zekonomizovaný není, to znamená ty vztahy, to budou, my tomu říkáme i sociální kapitál, že to ještě zekonomizujeme, že teda jako manželka bude platit manželovi za to, že hlídá děti, jo, a jako soudy to snad budou nějak vyměřovat a děti budou placeni za to, že chodí do školy, jo, jako opačným způsobem by to mělo jít, jo, že právě to deekonomizujeme, tyhle ty věci, protože to přece děláme pro sebe. Jo, neděláme to proto, že samozřejmě jako v tuhle chvíli je to nevyvážení, protože zase jsme si, nebudu to tady historicky rozebírat, ale pro historicky to takhle vzniklo, že ti vždycky jako větší nároky jsou na ty chudý, slabší, marginalizovaný. Jo? Takže jsou to ženy, chudí, migranti a tak dále a tak dále. Na to se vždycky kladou větší nároky. Takže my si můžeme právě ukázat na tom, na té, použiju to slovo, na tom sociálním kapitálu, jak vlastně i tím, jo, aniž bychom ještě vytvářeli ty LED systémy nebo vytvářeli alternativní peněžní systémy, které by třeba těm vaškem zmíněným obcím pomohly, to jsou jako evidentní důkazy, protože tohle, že tyhle systémy to řeší, taky v alternativě zdola, to je jeden z dalších jako návrhů, se kterým přicházíme. Takže když se na to podíváme, tak vlastně, když máte vybudovaný dostatečný zázemí v tom sociálním kapitálu, pak se obejdete bez bank, protože máte dostatečné finanční možnosti půjčovat si třeba od svých přátel. Nemusíte mít chatu, protože stačí, když chatu má jeden z vás, na kterou budete jezdit. Nemusíte mít jachtu, protože někdo má plachetnici, na kterou můžete jet. Když máte přátelé v zahraničí, tak můžete trávit dovolenou v Marseille, protože může tam trávit třeba měsíc, protože oni jsou rádi, že tam jste a oni zase tráví nějaký čas u vás. Jde jenom o to, jako tyhle vztahy budovat a říct si, že tohle je způsob života, který chceme žít a nikoli to, že budeme dělat tu ekonomiku, který právě píše ten Ivan Illich, a jako ať už je to nepřítel zdravotnictví, očkolovací společnost nebo v tom zmíněném nástroje pro konvivialitu, že my vlastně jako pracujeme. Jo, pak nemáme čas na starý, na naše seniory, tak pracujeme ještě víc, aby jsme mohli zaplatit domoví důchodců. Pracujeme ještě víc, aby jsme mohli posílat naše děti do nějakých kroužků, místo aby jsme je to učili sami. Pracujeme ještě víc, aby jsme platili daně za to, že nám někdo postaví dětský hřiště, který jsme si mohli postavit sami. A pracujeme ještě víc, aby jsme pak mohli jet s tou rodinou, kterou celý rok nevidíme, na nějakou 14-denní dovolenou, kde se všichni pohádáme, protože prostě nejsme schopní žít spolu, protože nejsme na to zvyklí, že strávit jako 14 dní ve třech pokojích v nějakém apartmánu, tam někde na Kanárech. Jo. Takže je otázka jako přehodit, opakuju už po několikátý, přehodit celou tu diskuzi ne jenom o té práci, která je samozřejmě důležitá, bez tý se jako nikdy neobjedeme, to nebudeme zpochybňovat. Nicméně převodit celou tu diskuzi k tomu, jak zajistit důstojný život pro všechny a jak takový důstojný život má vypadat. To je základem celého toho diskurzu. Tak
Tak děkuji. První ruka byla tamhle vzadu, takže ano. No, já bych totiž rád ten důstojný život a nějak se vyčkal, tak já budu asi se ptát prakticky. Já neúplně souhlasím s tím, že vlastně existuje nějaké jako úplně kartelové rozdělení té společnosti a že ty podniky to mají všechno takhle rozparcelované. Myslím, že to je jenom jedna část, že skutečně ta konkurence mezi nimi existuje. Já pracuji v korporaci a ty tlaky tam jsou vidět. A to je právě ten důvod, proč ty korporace tak tlačejí na ty vlády, aby měly co nejnižší daně, že jo, aby prostě byly schopni konkurovat firmám v jiným regionu a proč vlastně ještě furt existují národní státy, který nějakým způsobem podporují a vytváří prostředí pro ty jednotlivé firmy. Ale právě to je na jedné straně je ten tlak, aby se snižovaly vlastně ještě daně, aby pronikal, to, co tady bylo řečeno, aby pronikalo to tržní prostředí do vlastně i sektorů, kde to nedávna nebejvalo, ať už šlo o vzdělávání a podobně, tak teď ty úřady práce, jo, v Británii ty pracovní agentury, tam je jako strašné množství pracovních míst v administrativě, prostě na jeden rok, pak se to prodlužuje na další rok a tak dál a tak dál. A to je přesně podobné řešení, se kterým chce přicházet česká vláda, ale jako ta logika je pochopitelná, oni jenom pokračují v tom, co dělali doteď a rozšiřují to, protože to vedlo tam, kam to vedlo, no tak to už je jiná věc. Ale já mám praktický dotaz, jak teda vlastně z tohohle kruhu ven. Jo. Pan expert mluvil o tom, že je potřeba nejenom vláda, ale i jako nějaký další úrovně. Já bych se chtěl zeptat, co je teda ta konkrétní překážka? Já si dokážu představit, že bude všechny ty věci, které tady byly řečené, tak se mi líbí. Je potřeba prostě, tady práce jak na kostele, silnice jsou prostě mimo, školky nemají místa, těch věcí je prostě celý seznam. Ten problém je v tom, že to nikdo nechce zaplatit, protože to negeneruje žádný zisk. Tak se to teda musí udělat jinak, nějak na to získat ty peníze, musí to teda zaplatit stát. Kde ten stát má ty peníze získat, kde ty jednotlivé samosprávy mají ty peníze získat. Já si myslím, že zdanit ty korporace a zdanit zisky, zakázat daňový ráje a podobně je prostě krok, který je úplně první. A souhlasím s tím, že by se tyhle věci měly dělat i na nějaký lokální nebo regionální úrovni. Ale jako, kde je ten praktický problém, jako, proč s tím nezačít? Jako, kde teda, jako, já si mě třeba teď mám levicový koalice skoro ve všech krajích. Co teda konkrétně dělají? V čem je problém, proč nic nedělají? Na co se naráží? To by mě jako opravdu zajímalo, že bychom mohli k tomu nějakým způsobem přispět, protože upřímně řečeno, já vím, že kraje pláčou, že jako nejsou peníze, protože vláda dává míň a tak dále a tak dále, ale jako já jsem nikdy neviděl, jak se říká, odkomunikovaný nějaký program, nějakou vizi, jak prostě tohle z toho dělat, jak bojovat skutečně s nezaměstnaností, jak prostě vytvořit nějaký plán veřejné práce a tak dále a tak dále. Děkuji za zajímavý dotaz. Tady se hlásil kolega Pachtán a pak tady, takže mám všechny vás registruji, teď Pichtalo slovo mám ještě jednou, ano. Jste se hlásil. Ano, děkuji. Taky asi něco podobného, zase teda to trošku nějak utáhnu, někam jako kdyby k teorii. Proč mi ruka vystřelila po toho, když Tomáš hovořil o tom, o jako o snaze ekonomizovat výměnu služeb mezi manželem a manželkou například. A taky jako cítím, že to je blbý. A tato ekonomizace. A co vidím, je to, že kategorie jako výše mzdy, HDP a profitu jsou v něčem hrozně dobrý. Oni jsou dobrý v tom, že jsou to strašně dobrý koordinátory nás jako jednotek bytostí jako k něčemu. Protože se prostě dobře měří, dá se tam to dobře to procento, dá se říct jako HDP, a už skoro všichni víme, tak nějak jako máme nějakou představu o HDP. A to je jedno pozorování. Druhý pozorování říká, že ačkoliv věřím, že jsme jako velmi komplexní bytosti, tak jako kdyby to teď vypadalo, že se chováme, jako kdybychom prostě chtěli mít všichni tak nějak pospolek víc. A když už se tak nějak v té společnosti chováme, že chceme mít pospolek víc, tak pak je vážně dobrý jako měřit HDP a mít vysoký platy. Je to velmi dobrý koordinační mechanismus. A co třeba mně chybí, abychom vedli ten důstojný život, nebo jak já tomu říkám, jako život v osobní a společenské svobodě, je jiný koordinační mechanismus.
který by teda k tomu k svobodě a nevím, lásce, blížního a tak dále, nebo prostě nějakému takovému inteligentnímu chování, ne tady k tomu krysímu závodu, vedl. A Bůh ví, jak se jako dlouho nevěnuju, řekněme, věcem tématu tohleto typu, jako několik jednotek roků. Ale nějak mám pocit, že jsem zatím nenašel nic, co by se jako blížilo nějakým zajímavým, atraktivní, aspoň pro mě, takovým koordinačnímu mechanismu, něco, co by byly nějaké koordináty, jo, tady vy se ptáte, v prvním kroku, jo, nějak prakticky, já prostě tak nějak jako teoreticky zase to cítím. Jo, jediný zase mě napadají potom už jako dvě extra spirituální věci prostě a náboženský, jo, který nabízejí tak nějak jako něco, jo. Ale nějaký jako věrohodná věc, která by na úrovni společenské organizace řekla, kudy máte dát, tak tam jsem úplně jako plonk, jo. Tam už bohužel nevidím nic atraktivnějšího než to HDP, což mě katastrofálně jako zklamává. Jo. A doufám, že to je jenom třeba mojí nějakou mezerou, ale to je taková síla toho HDP, to je tak silný ta výše té mzdy, to mi ukažte něco prostě jako kdyby pro masy zajímavějšího, pro nás široký lidi, že jo. To je náhoda možná, že já jsem se s něčím potkal, nevyčítám nikomu, že se s něčím nesetkal. Tak to jsem se trošku zoufal. Děkuji a přišla slovo tam jenom, nechtěl jsem vás na začátku žádným způsobem disciplinovat, ale přeci jenom možná by nebylo špatné, kdyby každý, kdo teda hovořil, se i třeba představil, abychom my věděli, s kým vlastně hovoříme, ale je to pouze spíš motiv, opravdu bych nerad nikomu to nutil. Pan Kozák, já postupně jsem si vzpomínal jako vedlejší poznámky, že tak Santa Jana před více než 100 lety dává do protikladu práce a hru. Což je docela půvabná odpověď na to, jak říkal pan poslanec, že umělci pracují hrozně moc, ale že je taky otázka toho, že k té seberealizaci takové věci, jako je docela obyčejná zůčka, což teda je spíš na úrovni toho zkrášlování té zahrádky a tak dále, těchto všech věcí. Za druhé, další smysl života je Tititainment, Zbigniew Březinský. K tomu se dostanu s tím, co jsem chtěl říct, ve skutečnosti a ještě jeden, ano, to je ten spirituální. Chardin přece říkal, že máme směřovat k bodu omega. Čili nejenom takovej ten v dobrém slova smyslu epikureus, že budeme jako v dobrých hezkých vztazích, že jo, ale ještě existují takové ty jako cílenější projekty lidské a můžeme se s nima setkat, tak jenom si je uvědomovat, vědět o nich. Ale já jsem chtěl říct tohle a vím, někteří už mě znáte, tak rovnou řeknu, že většina lidí mi na to vždycky řekne, že je to jistě velmi zajímavé téma, ale jeho osobně zrovna nezajímá. Mně se stalo teďka shodou okolností toho, že před minulou středu jsem skutečně seděl na magistrátu Prahy a debatovali jsme o legalizaci prostituce. Říkám to z toho důvodu, že na té úplně triviální úrovni samozřejmě bude nezaměstnanost na Ukrajině a ty dívenky budou mít tendenci se tady seberealizovat, ale nejde jenom o to. Jde třeba i o základní průzkum vůbec bezpečného chování proti HIV. I to může dát spoustě lidí u nás zaměstnání, a to z toho důvodu, že my pořád ještě se chvála přírodě držíme na jednom z nejnižších míst spolu s Fidži a s Tureckem, co se týče případů HIV. Jaké ještě všechny důvody? Jo, ještě jsem chtěl říct tu maličkost, že jak Švejk, když byl v Blázinci, tak jak říkal, že tam byl ten pán, který hovořil o té větší země kouli, která je než ta povrchová, že jo? Tak bych chtěl připomenout, pokud to nevíte, že před krizí pornografie vydělávala víc než Microsoft, eBay, Yahoo a Google dohromady. Takže je to sice hezký, když mě ať od televize, až po parlament, až po bezpečnostní výbor, vždycky, když je razie v pražských nevěstincích, protože ono je to sice nezajímá, ale když už ta prostituce mňouká příliš hlasitě, příliš blízko svatého Václava na jeho koni, tak přesto něco podniknou a je to, co je teď se represe. Jo, ale přesto by to mohlo, samozřejmě, až po ten Tititainment Zbigniewa Březinského, jednak opravdu teda zušlechtit život, a za druhý, taky vydělávat peníze. Samozřejmě vzpomínka neblaze proslulému ministru Dobešovi, který smetl sexuální výchovu se stolu, čím zrušil taky mimo jiný jeden předmět, že jo. Ačkoliv o to prosila ho jenom lobbystická skupina katolíků, která ani neměla zastoupení v parlamentu. A protože jsem v tom důsledný, tak jsem interpeloval i arcibiskupa Duku osobně. A ten mě řekl, víte, já tomu vůbec nerozumím. A já jsem říkal, no tak to přebírá, vy jako top manažer to forwardujete na paní Jochovou, nebo co. A tak dále, a tak dále. Udělíme o tom někdy, pro ty, které to shodou okolností zajímá, udělíme o tom někdy sešlost. Tak já bych opět předal slovo pánu, asi teď to dalším opačně.
Takže já začnu zprostředkat to HDP. Já teda si nejsem úplně jistý, jestli skutečně všichni lidi jsou si vědomí, co znamená HDP a jaký je rozdíl mezi HDP a HND, jo, a jaký to má dopad, jak se to počítá tak. Nicméně je pravda, že těch, řekněme kolik, 40, 50 let, co se to používá, on to není zase tak starý jako indikátor, index, který se ale tak to bylo efektivní měření, k čemu si, no, popravdě řečeno, už mi teď není moc jasný k čemu. Jo, protože jako ty vstupy a výstupy, které do toho vstupují, si myslím, že jsou v dnešní době dost irrelevantní, ale používá se to pořád jako asi k nějakým hospodářským výsledkům. To je dobrý. Nicméně, jak říkám, ta ekonomická negramotnost v našich zemích nebo vůbec ve světě je poměrně velká. U nás teda katastrofální, když jsem byl v některých afrických zemích nebo v Ázii, tak jsem připadá, že ty občany to vědí fakt víc, jo, než toho vědí lidi u nás taky, protože pro ně to je mnohem akutnější problém ještě než, než pro nás. Jestliže se máme bavit teda o nějakých praktických krocích a kde je problém, no jako základní problém jsme my, že? Jako není jiný problém než my a nikdo jiný než my ho nevyřeší. Jo, takže je skutečně, tak jak jste to řekl, jenom na nás, kdy prostě se nějak domluvíme a začneme to řešit tak, aby to bylo výhodné pro nás a ne, aby to by bylo výhodné pro ně. Jenže v tuhle chvíli my se právě potýkáme s tím, že vlastně ve školství, v továrnách, na úřadech, všude nás učí, že bez nich se neobejdeme. Jo, že bez toho školometství, bez těch nesmyslů, které nám tlučou do hlavy, bez nějakého soupeření, že bez toho to prostě nejde. Jo, a místo, aby nás učili spolupracovat, aby nás učili nějaké právě ty hry, o kterých tady zaznělo, tak místo toho nás vlastně učí, jak se stát kolečkem v systému a jak pochopit, že nebejt kolečkem systému je vlastně hrozný. A tady to je forma náboženství, jo? Jako nějaký takový zprzněný neokonfucianismus. Jo? Prostě pokud nebudete součástí státu s nějakým jako transcendentním přesahem, tak jako nemáte nárok existovat. Jo? A to vlastně jako ten stát, politika i ty média jako tenhle náboženský mýtus opakujou. Jo, a pokud ho nemůžu opakovat, tak se ho vymyslel. To je příklad právě třeba tady zmíněných Romů, kteří samozřejmě pracují a v tom workloadu jsou na tom samozřejmě jako hůř. To znamená, pracují víc než průměrný Češi, protože oni jako nemají moc šancí na to, aby se jako z toho vymanili, protože zatímco my si ještě něco vyděláme, takže nějaké služby si můžeme zaplatit, tak oni ty služby si prostě musí provádět jako navzájem, takže se stříhají navzájem, zatímco většina z nás chodí k holiči. Prosím. Jak ty, no říkám, jako spousta lidí, teda budu to říkat takhle, spousta lidí chodí goliči, že, spousta lidí nakupuje třeba polotovary a nevaří jako ty jednoduché jídla, které vyžadují mají velkou časovou náročnost. A to je všechno, co se právě třeba v těch statistikách ILO počítá do té práce. Samozřejmě se tam počítá i třeba ta práce té matky, na tu vaše pozapomněli, když samozřejmě ne, já si dám jenom legraci, že se to tady mluvilo o těch umělcích, ale jako ty matky se na tom ještě mnohem hůř, protože jako toho umělce, jako jo, dobře, když jako mu to leží v hlavě, tak ho to probudí jako v tu noc, ale to dítě prostě tu matku probudí, když se chce najíst, probudí to jako velmi často je toho otce, ale ten mu jako v tom většinou nepomůže, když nekojí, takže jako ten zase probudí tu matku. A ty matky taky žijou prostě v tomhle tom jako stresu a nikdo se tím jako nějak moc nezabývá, protože říká, tak to je přirozený. Ale jako být tvořivý a tvořit jako nějaký patlat něco na zdi, tak to jako je taky přirozený a dělali to už jako, že co známe, první vykopávky lidský, tak tam už jako tahle tvořivost je, jo. Takže jako samozřejmě tyhle aktivity, když se bavíme o tom, co je přirozený a normální, nějaký jsou vždycky. Ale jak říkám, jako ty, pokud se máme bavit o těch praktických krocích, tak skutečně se musíme vymanit z toho paradigmatu, který nám tady staví ty elity. Pro ty elity, jo, ten establishment, můžeme říct, ten establishment je ten, který tvoří ty normy. Jo. A my se pak hloupě
podle nich řídíme, protože oni sami se podle nich neřídí. No, oni mluví o pracovitosti, ale sami prostě toho moc nenapracujou a jako ten volný čas těch supermanagerů je samozřejmě mnohem delší než volný čas těch zaměstnanců, kteří pro ně pracují. Jo, zase statisticky prokázáno. Takže my se musíme vymanit z toho paradigmatu a právě přijít s těmi novými koncepty a prosazovat ty nové koncepty. Samozřejmě prosadit základní příjem, který vyžaduje radikální spolupráci na všech vrstvách státu, úřadu a tak dále, je složitý. Viděli jsme, že to jde, na Aljašce rozdělují výtěžky z ropy, že? Všem občanům Katar a ty další státy, jako je Katar, že? A v Saudská Arábie, tam taky jako vlastně se to přerozděluje těm občanům. Bohužel teda jen těm pár tisícovkám, co tam bydlejí, že? A ty ostatní otroci, co tam na ně makají, kterých je dneska třeba v Kataru asi 10x víc, že? než těch obyvatel Kataru, tak ty nic žádný takovýhle výhody nemají. No a jako když jste se ptal na ty, z čeho to platit, tak jako buď to si to uděláme sami, protože to přece naše silnice v té obci. Jo, to už jako Oberlin před 150 lety vysvětlil těm zemědělcům tam někde v Sársku, že prostě pokud jako chtějí si zlepšit život, tak jedním ze základů je jako vybudovat cesty do těch obcí, kde budou moct prodávat svý zboží a skutečně se mu podařilo zlepšit tím, že zaangažoval ty lidi, podařilo se mu zlepšit ten život tam. Nemají peníze, no tak asi je vytvořej, že jo? No, jako není nic snažšího, fiat money, buď těž peníze a peníze jsou, jo? To je o to se dohodnout a ty peníze budou, jo? Komplementárních měn máme už dneska spousty, že jo? Ať jsou to ty poukázky, které vám spou v obchodech, nebo třeba stravenky, že jo? Což je komplementární měna, kterou spousta z nás akceptuje jako součást našeho příjmu. Tak zrovna tak můžeme udělat takovýhle peníze prostě na úrovni obce, jo? Tam, kde to udělali, ve všech případech ten ekonomický přínos byl obrovský. Jo, takže jako zajímat se o ty technologie managementu, správy a samozřejmě budovat ten sociální kapitál, tak abychom skutečně byli schopni spolupracovat, protože zatím nejsme. A to je největší překážka tohohle systému. Ale znova zopakuju, je to proto, že jsme k tomu my, nebo ty určitý vrstvy jsou k tomu vychovávaní. A nejsou k tomu vlastně vychovávaní jenom ti absolventi těch vlastně nejelitnějších škol, kde se naopak učí spolupráce. No, a soutěž je tam spíš potlačena. Protože přirozeně, jako kdo má děti, tak si vzpomeňte, jako který dítě skutečně rádo soutěží. Jako takový opravdu jako těžko najdete. Jo. Jako většina dětí prostě, samozřejmě oni soutěží, když je k tomu dotáhnete, oni soutěží rádi, ale v těch disciplínách, ve kterých vyhrávají. Jo. Jakmile nevyhrávají, tak jako nesoutěží rádi. Jo. Ale jakmile najdete nějaký kooperativní hry, kde můžou jako spolupracovat a nesoutěží mezi sebou, tak to je mnohem lepší. A navíc ty vztahy mezi těma dětma to buduje mnohem lepší. Tak jestli mohu taky poprosit o reakci? Jo. Především bych chtěl říct, že jestli něco by znělo tak, jako že bych chtěl všechno zekonomizovat, tak to vidím jako nedostatek představivosti. A to dokonce právě proto, že ten život máme příliš zekonomizovaný, tak tady plně souhlasím, že je potřeba postavit úplně jiná paradigmata. A něco vyřešit vůbec neznamená, že se za to bude platit. Něco v této oblasti vyřešit má samozřejmě mnohé jiné způsoby. Je a bylo mnoho věcí, za které jsme neplatili. Vemte si vývoj například zdravotnictví. Koho napadlo za zdravotnictví platit před 30 lety? No maximálně korunu za recept, když tak. A dneska čím dál víc prostě za to platíme. Čili jenom prostý návrat v této jediné oblasti k tomu, aby se za to neplatilo, je určitým řešením téhleté situace. Samozřejmě, že ty se argumentují proti, říkají, no ale někdo to zaplatit musí. Samozřejmě, někdo to zaplatit musí, ale ta organizace celková je taková, aby ten uživatel neplatil a pocitoval jako přirozené a jako výsledek prostě určitý úrovně společnosti. Druhá věc, o které bych chtěl mluvit, je
Já taky souhlasím s tím, že důstojný život pro všechny je potřeba zajistit. Ale víte, bohužel každá věc má i druhou stránku. Každá věc má i druhou stránku a ta druhá stránka znamená například to, že ten člověk musí jíst, musí bydlet, musí se oblíkat, každý člověk. No a jestliže vy budete mít vedle sousedku paničku, která se lakuje nechty a chodí vyzývavě prostě se koukat na to a opravuje všema, co něco dělají, tak nejsem si úplně jist, jestli opravdu je správný, že budeme všemi způsoby usilovat, aby ona měla ten základní příjem zajištěn, prostě se o to nemusela starat. Prostě a dobře, to je věc velké diskuse, a jako diskusili v Rusku chleba zadarmo, tak od toho rychle utekli, protože prostě a dobře to nefungovalo. Já nemám opravdu nic proti tomu, aby každý byl zajištěn. Ale zároveň pravděpodobně každý musí počítat s tím, že je taky člověk. A to, že je člověk, tak má nejen, řekněme, práva, ale taky povinnosti. Je to věc společenské diskuse a zvlášť jakési nucení k těm povinnostem by se rozhodně nemělo překážet. Rozhodně bychom měli respektovat to, že někdo třeba nechce mít 5 aut a proto se nechce na to nověk žít. Že bude radši chodit pěšky a bude mít dělat. Dobře, to je v pořádku. Ale přece jenom ta otázka toho je věcí společenské diskuse a podle mě by bylo dobře jenom, abychom tuto diskuzi opravdu zahájili, aby měla rozumný konec. Ještě bych rád chtěl říct, že k tomu koordinačnímu mechanismu. Myslím, že Tomáš to řekl správně, že jo? Někde od těch indiánů nějakých jsme prosazovali svého času heslo, že my jsme ti, na které jsme čekali. Takže my jsme ti, kteří můžeme tu věc změnit. To si prostě neuvědomujeme, že já, protože jsem přece přes 18 roků hlasoval v parlamentu, tak vím, že skoro nic není samozřejmý. Že se to samozřejmý stane, až když tam zvedne těch 200 nebo z těch 200 lidí větší na ruku. A do té doby to je všechno předmětem diskuse. Jestli u nás bude například takový rozdělování vytvořeného produktu, jaký je, například té otázce platu, o které jsme hovořili, to prostě není nic, co od Boha. Na tom se společnost nějakým způsobem dohodla. To, že vy jste se na té dohodě vůbec nepodíleli, je fakt, ale to, že ji trpíte, je taky fakt. Takže prostě a dobře, jestliže se mluví o nějaké koordinaci mechanismu, tak to záleží na nás, jestli se budeme nebo nebudeme koordinovat vzájemně. Je také jedna velmi důležitá věc. Nám když vždycky říkali, vy komunisti jste proti podnikání, tak já jsem říkal, to tedy nejsme. Podnikali lidi prostě společnost strašně podporuje. Proti čemu jsme? Je proti nezaslouženému přisvojování, čili proti zlodějině. Proti tomu jsme. Ale proti podnikavosti, proti tomu, že jsou lidi, kteří organizují věci, proti tomu rozhodně není možný být. A není pravda, že každý ho můžete postavit a on to všechno organizuje. Někdo prostě má talent na to malování, čmárání po zdech, jak říkal Tomáš, a někdo jiný má prostě talent na to, že dokáže zorganizovat lidi tak, aby neumřeli. A nebo aby prostě se udělalo něco dohromady. Taky k tomu, jak ty, co něco vymysleli, jak hodně lenošili, to já si úplně vůbec nemyslím. Ty lidi velmi často, já jsem třeba v té akademie věta, nebo jinde jsem to poznal, ty lidi pracovali prostě velmi úmorně a nemuseli. A plat měli nízký tenkrát. A mají ho i dneska, jo. Takže všechny tyhle věci mají taky prostě druhou stránku a opravdu záleží na tom, jak si to sami skoordinujeme. Jak si to sami uděláme, když mluvíme o té koordinaci? Práce versus hra. O to opravdu jde, aby pokud možno, co největší část práce byla tou takzvanou všeobecnou prací, to znamená prací, kterou ten člověk vlastně chce dělat, protože to vnitřně potřebuje.
Je, že tam je ten prvek přinucení všeobecně pro celou společnost, abychom prostě měli potravu, taky musíme si zajistit nějakým způsobem. To je fakt. Ale ještě je také možné, aby právě při tom rozdělení toho úsilí a při organizaci toho, jak se to dělá, prostě to vyšlo tak, aby to nebyla zřina od rána do půlnoci pro jedny a pro druhý teda ty, kteří prostřednictvím toho mechanismu, že k ním se hrnou ty peníze, jim ještě dávali školení v tom, jak vlastně nemorálně při téhle ty situaci žijí. No a třetí, ještě k těm Romům. Já jsem toho názoru, že Romové u nás jsou sociální skupina, která nejvíc doplatila na tu novou dobu. Jim prostě řekli na konci 80., hlavně začátkem 90. let, oni vás tady nutili pracovat, oni vás nutili chodit do školy, to je všechno, teď už nemusíte, teď je svoboda. Společnost, která nebyla úplně zralá na svobodu tohoto typu, tak okamžitě začala využívat spíš ty záporné stránky, ale přirozeně. Přirozeně, protože až dosud některé ty věci cítila jako určitý donucení. A jaký je výsledek? Výsledek je ten, že řekněme společensky, lidsky, humanitárně se dostali na úroveň jako celá sociální skupina, která je zase o 40 roků nebo o možná 50 roků v mnoha případech zpátky. Ale to je, my jsme toho vinni stejně jako oni. Nikoliv, že oni jsou toho vinni. No a poslední poznámku ještě, co udělám, je uznání diferenciace. Ta naše doba současná i předchozí, jakoby chtěla, aby pokud možno všichni lidi se vešli do kolonek, všichni lidi byli stejní. I ve všech těchto otázkách, o kterých mluvíme, je potřeba si uvědomit, že jsme každý jiný. A pokud možno, pokud to opravdu není vysloveně protispolečenské, opět uvědomuji si, že to je věc dohody, co to je, tak bychom i tuhletu věc měli tolerovat. To, že někdo prostě a dobře si neumí zajistit obživu, ale že umí něco jiného, tak kvůli tomu ho nebudu peskovat za to, že si neumí zajistit obživu. A naopak. Tak ještě jedna poznámka. Já jsem neodpověděl na tu vaši otázku kolem těch, kolem toho lážo plážo práce. Když se podíváte prostě na normální civilizace, které jsou postiženy tím etosem práce, jako máme my, tak jako jejich základním smyslem je zajistit si obživu, jo, tak aby žili a žili nějak jako v pohodě. Takže a protože na to nemají ani prostředky, tak jako nekumulují ten kapitál. A jakmile nekumulují kapitál, to prostě opravdu takovému zemědělci někde v Africe, v Ázii, ale ono by to tak bylo i u nás. Jo. Stačí 3-4 hodiny práce, a to ještě jako v sezóně, kdy to na obživu jeho rodiny v podstatě stačí. Jo, a stačí to na to, aby teda měl i nějaký ten výdělek, třeba z toho, že půjde někam 10 kilometrů a tam prodá pár rajčat nebo cibule, tak aby měl prostě na jedno cigáro denně a koupil prostě nějaký ty produkty, který on sám není schopný zajistit. Jo, takový semi-autarktní zemědělství. A jako ty lidi to nepovažují za něco špatného. Naopak, jak můžeme si číst třeba v románu Edy Krízeový, která tohle to odsuzuje, jo, kde tam prostě jeden ten kuchař, který tam makal pro nějakou holanďanku, tak jednoho dne se sebral a nepřišel do práce. A oni se hrozně divili, jako proč, jo, když on mu dal to vzdělání a tak. A on tam už seděl prostě někde na poli, který si koupil za ty peníze, který tam vyotročil, že u ní. A řekl, že už tam prostě chodit nebude, protože už má jako zajištěný život, po jakým toužili, to znamená, stal se podnikatelem, jo, tak jako, a ta Krízová, to jako, nebo ta holandňáka to taky nechápe, jo, on je podnikatelem a podniká si tak, jak chce. A nechce žít tím způsobem, jako žije ta civilizace, kterou on viděl z okna té zamaštěné kuchyně. Jo, takže
A když se na to podíváme historicky, tak právě jako musíme jako ty historici té školy análů nám dneska samozřejmě poskytují trochu jiný obraz, než jenom ten, co jsme dosud měli, ale když se podíváme na jako pramenou literaturu, tak vlastně vidíme, že prostě ten středověk nebyl jako dobou nějaký jako ohromný bídy, jo. Samozřejmě tím, jak jako, ta hygiena nebyla zajištěna, tak ty pandémie byla, s tím jsme se, jako pandémie tuberkulózy, jo, pandémie španělské chřipky, jo, to nás potýkalo jako v době, jsme se potýkali v době největšího rozmachu průmyslu, jo. Takže jako dělat jako s pandémií ve středověku něco jako novýho, jo, není relevantní. No a právě to, co popisují třeba právě ty německý historici kolem toho pádu těch brektálů, tak tam oni skutečně tvrdí, že tam vlastně jako neexistovala chudoba reálná. Jo, vlastně v těch městech se žilo poměrně slušně. No a jako my se prostě s Václavem neshodneme na tom bezpodmínečním základním příjmu, protože jako principem toho příjmu mělo být bezpodmínečnost. A já prostě nezávidím jako někomu, kdo si chce lakovat nechty místo toho, aby jako vymýšlel něco ve fyzikálním institutu. Jo. Jako nevidím ani v jednom nějaký velký přínos pro mě. Jo. A jako myslím si, že kdyby se nebádalo nad vystřelováním lidí do vesmíru a přemýšlelo se o tom, jak z těch současných technologií, které teď máme, dát 1,5 miliardy lidí, kteří zatím nemají elektriku, aby se mohli rozsvítit aspoň jednu žárovku, kterou před kolika 150 lety vymyslel Alva Edison. A tak jako to si myslím, že by bylo mnohem důležitější. A vůbec jako ta kreativní destruktivita, která jako v tomhle a v těch Kondratěvových vlnách je zahrnuta, mi přijde jako něco, co tu civilizaci spíš jako posouvá zpátky, než že by ji hnal dopředu. A jestli jako tohleto nám nějak zlepšilo život, když si vezmeme ty oběti a tu krev, která zatím je, jo, teda opravdu nevím. Takže děkuju, já bohužel nás trochu tlačí čas a vím, že máme tři přihlášené do diskuze, takže já bych vás požádal o rychlé dotazy nebo připomínky, protože musíme v 8 končit. Prosím. Já bych jenom chtěl říct jednu věc k té kvalitě života. Tady už jenom ta slečna odsaď odešla, která říkala o tom, že v dnešní době, že třeba má pracovní poměr na jeden rok a za rok se to obnovuje a tak dále. Jo. To se neodrazí prakticky v žádné statistice a přitom to znejistuje celou generaci lidí, kteří jsou v tomhletom daný. A já vám můžu říct jedno, já jsem teda žil v takzvané totalitě a díky bohu za to, žil jsem kvalitní život. Když mě komunisti třeba vyhodili v 69. roce z práce a ještě mi řekli, že takový lidi jako jsem já budu střílet na útěku, tak přesto jsem žil velmi kvalitní život, protože třeba jsem měl trojnásobný nebo minimálně dvojnásobný příjem než člověk, jo, a to jsem dělal betonáře potom, než člověk v akademii věd. Jo. A strašně mě irituje, velmi mě irituje to, jak tenhle národ propadá v podstatě tím mediální masáži o tom, že kdysi byla jenom totalita, ale ona je dneska daleko větší, protože já jsem se o tu práci nebál. Jo. Dokonce mi vnutili byt a přitom mi vnutili, že tam 12 let budu pracovat. Ale stejně jsem teda po nějaký krátký době odešel. Prostě tohle jsou takové věci, které jsou nám vnucované. A velmi mě zlobí a vůbec si nedovedu jako srovnat, jak je to možné, že v takzvaných komunistických státech se přišlo od tedy z takzvaného tehdy reálného socialismu k něčemu, co dneska považuji za fašismus. Protože tohle je korporátní fašismus. To, co tady my žijeme. A co žijete vy? A já jsem rád, že jsem starý. Jo? Jsem starý, už důchodce a k tomu podnikatel. Podnikám v tom smyslu, že mám schody. A musím mít na živnostenský list, takže jsem v kategorii nějaký. Jo? No. Jinak bych se už neuživil, ten důchod by mi nestačil. Ale v době mých rodičů ty důchody stačily všem. Když se vemu, že třeba
rodičovský příspěvek byl tehdy asi 600 korun na dítě, jako to, ale činže stála 500 i s elektrikou, tak to bylo vlastně hodně peněz. A my jsme si to tehdy přepočítávali všechno tak, že to je, já nevím, nějakých 25 marek nebo 30 marek a že to vlastně nic není, ty Němci teda měli daleko víc. A co se stalo? Po dalších 30, 40 letech my jsme na tom pomalu, bych řekl, hůř než Albánie. No. A chtěl bych teda vlastně jenom tedy, říct, že po převratu 20 let jsme ve stádiu refeudalizace, kdy z lidí se stávají nevolníci a pro nás je to přijatelný, většina společnosti akceptuje termín lidský zdroj. Já jsem byl za komunistů občan a dneska jsem lidský zdroj teda. A to jste vy všichni, já už nejsem zdroj, já už je nezajímám. A jsem zvědavý, kde přijdou na to, že je levnější dát lidi do plynu. To je všechno. Takže ještě tamhle, já můžu pomoct o hostu. To je tak zajímavé, že nevím, na koho chcíš navázat. No, taky mě mrzí, že odešla ta slečna, protože na to chtěla reagovat. Samozřejmě tady, jak pán říká, trh práce je trh lidí, jo. To je jako trh, člověk se stává zbožím, jako ten kapitalistický tovar, k tomu lidi a pak je vypocený na to. Ale tady k tomu, jak říká ta slečna, to je, já o tom přemýšlím hodně, ten základní příjem, jo. Samozřejmě, že by to mělo být. Neměl by to být problém. Při dnešní technologii, při dnešní produkci všeho, jo. Při těch přebytkách. Já jsem tady slyšel strašně zajímavou vystoupení nějaký političky německý, která se rozčilovala, že jak to, že lidi vyhazují ty potraviny, když tam končí expirace, že přece tomu nic není těm potravinám. Přece ty lidi mají rozum, aby viděli, že to je zkažený. Já celý život žiju v tom, že se to po té expirace musí vyhodit. Jo? Můj pes to musí být v půlce expirace, aby to mohl se dělat. A, takže v podstatě technicky to technologie hry na takový úrovni a technicky to zorganizovat jde. Jo? Ale proč? Proč to nejde? Protože kdyby, samozřejmě nebylo by to nějaký super úrovni, ale na základě základních potravin, základního bydlení, to nemůže být přece problém. Jo. To se všecko, to se víc daleko vyhazuje těch věcí. Ale kdyby tohle to bylo, no tak spousta pohodářů prostě nebude ve stresu a nebude se honit a shánět práci. O to tady jde. A nebude tak jednoduchý ho, jak jste říkal vy, udělat tím kolečkem. Protože když je ten člověk tím kolečkem, tak produkuje zisk. To je všechno o jedné věci, to je všechno o tomhle systému, který je založený na tom, že všechno se dělá proto, aby byl zisk. Nemáme čas, jo. Ale já když vidím tu novou tramvaj, tak prostě vondlívám. Ohromná tramvaj, která se sune po kolejích, koupená nejspíš na dluh, za šílené peníze a odprodáváme za 140 tisíc na Ukrajině té trojky tramvaje, která prostě úplně stačí. Proč? Přece tou tramvají nejedu daleko, tramvají jsem 5 minut, tam nepotřebuji žádný pohodlí. Nejlepší sedačka, tam tramvají ty 3 plastové je v muzeu výrobek, který všichni, co by nalezli nový sedačky, řekli, no to už nikdy takovou geniální, už nikdy to nevymyslí. Pár trubek, laminátová, ta super. Jo. Takže kdyby se, ale ta nová tramvaj se musí dělat, protože je v tom velký zisk. Jo. A nejlíp je udělat tak, že po uplynutí záruční doby se rozsype převodovka. To mě teď někdo vykládal, nějaký Američan, že to prej jako teď frčí, že ty banky řeknou, musí to udělat tak, aby se to po uplynutí záruky rozsypalo, aby se to zase muselo platit, abyste měli jistotu, že by to byl příjem. No, není tohle to opravdu zahnívání toho kapitalismu? Neřekl to ten Lenin takhle správně? To je zvrhlost, jo. A tady je, jako, samozřejmě, že HDP je překonaný. Existuje HDŠ, vymyslel to nějaký frajer Butánu, jo. HDŠ, to není číslo, kolik se vyprodukuje, ale zahrnuje to, je to těžko třeba matematicky posvítelně, ale zahrnuje to, jak se lidi mají, že žijou v čistém vzduchu, žijou v pohodě, jo. Můžu vás poprosit o formulaci otázky, můžu vám dělat? Nemám otázku, já mám odpověď. Já jenom dám slovo, ještě dám polovina. A jo, ještě se poslední věci, ještě jak jste říkal o těch Romech, jo? Tak na Slovensku bylo za taky nějaký ministr to je a vypravoval tuhle žet asi půl roku v televizi
že jak se vystěhovali lidi z vesnice, takže tam jako umístili nějaký romský rodiny, a který tam jako pracují, ale víceméně pracují jakoby v zemědělské oblasti a to, co tam vyprodukují, hned jako spotřebují. Takže je to práce, ale zase to asi nebude moc kladně hodnocený z hlediska našeho systému, protože to neprodukuje zisk. Oni to tam vypracují, vypěstují a snědí to tam. Ale je to v podstatě to nejlepší. Jo? Žádná doprava, žádný prodávání, žádný peníze a jsou všichni pojet. Tak to je všechno, děkuju. Tak děkuji, až je tam poslední kolega, ahoj. Já bych jenom chtěl, já si myslím, že Tomáš Nožička to řekl, uhojil řebiče na hlavičku. Vy říkali, že se neshodne s panem Exterem ohledně toho základního příjmu a toho vědecko-technického rozvoje, že tohleto je jádro pudu a že v tomhletom jsme hodně rozdělený a není to tak samozřejmě, jak jste to prezentoval na začátku, že jako vlastně v základních věcech se shodneme důstojného života. Protože spousta lidí má právě obavu, že pokud tam nebude tenhle ten pohon, tak tam nebude dostatečný podnět k tomu vědecko-technickému rozvoji. A myslím si, že tady jako je to taková vrstva pod tím, kde se zdaleka neshodneme. Tak já děkuju všem. Omlouvám se, že nám čas chlapíte, že nám prostor panelistům potom samozřejmě můžete pokračovat v diskuzi v prostorách, které jsou tady vlevo od nás. Takže jim dám pánům prosím o stručnost, můžete se začít opačně. Tak první, co ještě připomenu, je, že určitě bych byl pro ty strategie vítěz. To znamená, že se dělá taková politika, aby nebyl jeden ten obrovský vítěz a druhý totálně v kolenou, poražený, případně zabitý. A to nejen samozřejmě v otázkách války a míru, ale především i v těch ekonomických otázkách a v jiných věcech. A je to jedna ze strategií, která by každopádně měla být prostě sledována. Za druhý peníze. Plně souhlasím s tím, že problém peněz je problém umělý. Podívejte se, když bylo potřeba, tak žádný problém, 700 miliard dolarů v Americe prostě se udělali peníze. Už je ani netisknou. Už je ani netisknou, jenom je v bankách připíšou na účet. V Číně dali 4 biliony juanů, juan je asi 3,3 koruny, bych tak typoval, na taky, připsali na účty. Ale rozdíl byl velký v těchto věcech. V Americe, ve Spojených státech je dali bankám, aby se zlikvidovali jejich obtíže a v Číně je dali na konkrétní projekty, které mají zvýhnout domácí poptávku a vnitřní úroveň. Čili tady ty peníze, jak použít, je samozřejmě velice různý. Nehledě na to, že pán už tadyhle řekl, není tak daleko doba, kdy peníze na všechno byly, ještě byl přebytek, že jsme v zahraniční bilanci měli prostě kladnou. To je otázka skutečně toho, jak si to tady řídíme. No a k tomu, co teď bylo řečeno, těžko co dodávat, ale základní příjem versus vědecko-technický rozvoj. Já si myslím, že přeci jenom z mého pohledu, mně se zdá, že člověk jako člověk se přeci jenom rozvíjí. Samozřejmě, když vezmeme ten vzdálený horizont, řekněme toho současníka neandertálce a teď, tak tam vidíme mnoho rozdílů, jak ten člověk, aspoň z našeho pohledu, je daleko lidštější. K tomu samozřejmě pomáhá poznání lidstva, to jak technické vědy, tak humanitární vědy a všechno. Já rozhodně nejsem nositel toho, ty myšlenky, že zpátky na stromy a všichni budeme šťastní. Ale naučit se využívat tohleto prostě proto, abychom opravdu měli ty větší jistoty, abychom byli ličtější, to je opravdu velice důležitá věc. A plnou pravdu, znova jenom zopakuju to, co už jsem jednou říkal, že každá stránka, každý ten líc má prostě ten rub taky. Jak už bylo řečeno, tak čistička bavlny, nebo mobilní telefon, nebo všechno možné, ale i v sociálních vědách. Prostě dobře, to má taky druhou stránku věci.
a je trošku právě na tom, jak si to zorganizujeme, jestli víc využíváme ty pozitivní nebo ty negativní stránky věci. Ta rozpornost je zásadní. To, co jsme formulovali i z hlediska ne práce, jako to, co je podle zákoníku práce, ale ty lidské činnosti, tak to vlastně mělo být to, že se zvyšují jistoty člověka, že se míň stává zvířetem. Jasně, v době moru v minulosti nebylo pomoci skoro. Když to na něj padlo, tak měl 80% jistotu, že umře. Dneska, i když přijde mor, tak je 80% jistota, že se toho člověka zachrání. To já vidím prostě jako určitý pokrok, který z nás dělá lepší lidi a zvyšuje naše jistoty. To je to, proč vůbec jako o to usilujeme, nebo proč vlastně jsme lidmi, protože chceme lidmi být stále víc. Tak v tomhle směru o ty práci je také potřeba podle mého názoru diskutovat. Samozřejmě, že u každé té věci, i u základního příjmu, i u vědecko-technického rozvoje je potřeba zkoumat přínosy a zápory. A nebude to všude řešený stejně a ne každá parta, ne každý stát, ne každá společnost se rozhodne pro úplně stejné řešení. Diskutovat o tom, co je nejlepší, je určitě to, co bychom měli dělat, dřív než to zavedeme, to rozumně trošku rozmyslet. Děkuji. Ještě Tomáš Žička. No, s tím se nedá než souhlasit. Tady byl dotaz taky k těm systémům nebo k nějaké koordinaci. Právě ty teorie Karla Appla nebo Habermase, ten etický diskurs, jeho marxismus, jenom taky říká, který tvrdí, že změna systému je vlastně přechod k dialogu. Jo, že dialog je ten změněný systém. Ne vymýšlet nějaký nový systémy, vymýšlet nějaký univerzální jeden střih padne všem, jo, nějaký systémy, který vyřeší všechno a všem způsobí dobro. Jakmile vám zase někdo začne říkat, že to funguje, že už ví, jak na to pryč hodně, jo, protože jsme tady měli už xkrát a nikdy to nefungovalo. Ale právě jako ten dialog, hledání těch možností, ta předběžná opatrnost, o které se dneska hodně mluví v souvislosti s technologiemi, já nejsem rozhodně žádný mysomus a mám rád jako svý technologický hračky, ale jako jde o to, aby ty technologie skutečně sloužily k dobru a ne naopak. Jo. Takže ta diskuze by měla být základem toho, jak to změnit a kam se dobrat. Ale to před nás možná klade větší nároky než celý ten technologický pokrok, otázky práce, otázky ekonomiky, protože naučit se dobře diskutovat, naučit se hledat společně ty řešení, to je jedna z největších výzev. A samozřejmě je to taky otázka technologie, je to otázka technologie toho managementu, je to otázka technologie spolupráce. Ale tahle technologie, tahle změna systému, to by mělo být to, co nás povede k nějaké změně. Nikdo neví, jak bude vypadat, jo. Ale pokud na tom budeme spolupracovat, tak rozhodně bude vypadat líp, než když ji za nás vymyslí někdo jiný. O tom třeba právě ty studie Elinor Ostrom, která dostala Nobelovu cenu, že, za to Governing the Commons, jak spravovat občiny, tak v těch empirických studiích se jasně ukazuje, že ta společná správa věcí je efektivnější a dokáže řešit ty problémy, jako NIMBY komplex, jo, takový to, jako ty věci, co jako normálně samosprávy nikdy řešit nechtějí. Tak tohle ty lidi společně řešit dokážou. Takže ty možnosti tady jsou, je prakticky prokázané, že to existuje. A jenom na nás, jestli se rozhodneme pro to, abychom se touhle cestou vydali, anebo jestli to necháme, ať to za nás udělá prostě nějaký establishment.